Tento příběh se odehrál jedné deštivé noci 30. listopadu 1952. Nejdůležitějším nástrojem propagandy té doby byl stranický tisk. Rudé právo se tisklo na několika místech v republice a kvůli rychlejší distribuci tiskové matrice na tato místa rozvážely státní aerolinky. V případě špatného počasí, jako bylo tehdy, tento úkol padl na letectvo československé armády, která matrice vyhazovala na padáku nad runwayemi v Brně a Ostravě. Osudného večera odstartovala na politický příkaz i přes extrémně nepříznivé podmínky z letiště v Ekbelích pětičlenná posádka ve stroji americké výroby Douglas DC-3. Díky chybné navigaci, tmě a nízké oblačnosti minulo letadlo první letiště a v nízké letové výšce se blížilo k moravskému pohoří Chřiby. Osádce se stal osudným vrchol Bradlo, do kterého v mlze narazili. Nepřežil nikdo. Léta se mezi trampy šušká, že nehoda a pět zmařených životů na tomto místě zanechala jistý otisk. A to jsme se vydali prověřit. Při průzkumu okolí jsme ale zjistili, že letecká havárie nebude to hlavní téma. Práce na třetím díle započala prakticky hned po chalupě, protože jsme ještě měli takový ten elán do toho dále něco tvořit. Do Třikyce všeho dobrého jsme hledali nějaké zajímavé téma. Takže hnedka se v našem společném chatu začalo komunikovat, co budeme vyvádět letos. Výběr dalšího tématu byl trošku složitější. Chtěli jsme do exteriéru, chtěli jsme nějaké zajímavé lokace. Já měl hledáčku opuštěnou LDNku uprostřed lesa v Bílovicích nad Svitavou, ale tam se klukům zrovna dvakrát nechtělo. Navíc několik videí na YouTube už na toto téma vzniklo a opět jsme chtěli jako ty předchozí místa, ať to bylo u epidemie nebo chalupy, najít něco originálního. Pak přišel Michal, téma bylo jasné. To byla oblast, kde jsme strávili dětství, kam jsme jezdili na prázdniny přes léto. A zároveň je to místo se spoustou takových tajemných zákoutí a historických míst, takže proto ta oblast Chřibů byla pro nás zajímavá. Navíc se mi taky zamlouvalo to, že dle těchto míst byla tvořena česká hororová hra Someday You'll Return. Pěkné. Jedno odpoledne jsme tam dojeli s Peťanem a procházeli jsme si všechny ty stěžejní místa, tady té chřibské lokace, ať už je to hradiště svatého Klimenta, Kozla, Mísy, Kazatelny, až jsme se dostali ke Koryčanské kapli a pohoří Bradlo. Kluci vlastně prochodili všechna ta zajímavá místa a nejvíc je zaujal vrchol Bradlo, což je nejvyšší vrchol toho pohoří, a tam v 50. letech se stala letecká havárie, takže možná duch toho místa nějak přitahoval nás všechny. Jsme dorazili k chatě, potkali jsme se tam s jedným usedlíkem, rychle jsme toho využili a ptali jsme se ho na informace o schůdnosti jednotlivých cest. Některé ty stezky, už, které jsou vyznačeny na starých mapách, už nejsou schůdné, a tak jsme se informovali o tom, kudy a jak. Thank you.
tady mám. Tohoto se bojím jako nejvíc už, jo. Klukům jsem předvedl přístroje, které jsem pořídil. Ukázal jsem jim, jak fungují, na co reagují, na co nereagují, aby jsme potom v terénu vlastně věděli, co se děje. Takže tak, jsme vybaveni. Ty vole, to škoda, že jsme neměli, když jsme hledali to pohřebiště, že? Ano, většina z toho jsou úplně obyčejné pracovní nástroje. Ale představa toho, že se nám tahle věc rozbliká uprostřed lesa po té, co položíme nějakou otázku, tak to mě trochu děsilo. Tady bychom měli jít po té zelené. Po té zelené a pak kousek. Tady je rozcestník. A ten by nás měl navést na vrch na Bradlo. Po setmění jsme vyrazili, akorát problém byl v tom, že jsme se museli spoléhat na tištěnou mapu. Jelikož jsme byli v místech, kde je signál velmi slabý, anebo vůbec žádný. Kilák a půl, čověče, možná dva. Už to mě lehce znepokojilo, protože pokud by se nám tam někde něco stalo, tak se nikomu nedovoláme, cesta je daleko, takže pomoc by jen tak nepřišla. Značka žádná. Hochu, to nebude turistická teď. To není turistická, však to víme, že to není turistická. Já nechytne se tu GPS-ka aspoň. Nic, tak co? Doprava, doleva. Kontrola. Takže no. Jsme tak v půlce cesty možná, nebo... No a pod Bradlem je tam tím směrem, takže tam. Ještě vybrali jsme si docela náročný terén tentokrát. Velké převýšení, do toho vítr, bylo chladno, takže jsme si dávali docela poctivé přestávky. Oni je blbě navigovali, oni měli sami nějaký radar, ale oni letěli podle toho, je navigovali Konyho stanice. Ještě byla ten den vlastně strašně nízká oblačnost, do toho tma, takže oni ten kopec vlastně vůbec neměli šanci vidět. Z dnešního pohledu to byla absolutní pitomost, proč oni do toho vzduchu šli. Tam od zatáčku je to 20 metrů. Ještě jsme nebyli pořádně ani na místě, ale první záhadička na sebe nenechala dlouho čekat. Tyhle hoši, tak den je to z batohu. A jo. Peťan nás pořád upozorňoval na nějaký zvuk, který slyší. Jsme si mysleli, že si z nás dělá srandu. Říkali jsme mu, že fouká vítr v korunách stromů. Až vlastně po chvilce jsme se museli už zastavit. My jsme to neslyšeli, on to měl na zádech, takže... Něco se zaplo. Něco tam hučí. No jo, tak to. To se zaplo samo svítí. Jo? Jebe. Hodině nebo snad hodině a půl jsme konečně dorazili na místo. Samotný vrchol toho kopce v noci má svoje určité kouzlo. Ten pomník a vlastně to vědomí, že jsme přímo na tom místě, kde se tohle stalo, tak to začínalo být docela silné. A řekl, že to počasí je tak špatné, že prostě letět v něm je obrovské riziko, ale bylo mu tak nějak jako politicky vysvětleno, že to důležité je a že letět prostě musí a vlastně ta pětičlenná posádka téměř asi i hned zahynula, protože to letadlo pak ještě blaflo a byly to takové jako dost zbytečně zmařené životy kvůli prostě distribuci politické agitky. Jako říká se, že jako ta nějaká energie, to je blbá. Ta atmosféra místa, silný vítr,
nikde nikdo, tma. Vytáhli jsme přístroje a sešli jsme kousek pod kopec, jelikož nahoře nešlo skoro slyšet vlastního slova. Tak jdeme na to. Chce se vám? Je mě blbé se ptát, jakože je tu někdo, víš, a tak, že je to takové, že bych chtěl asi říct, že jako jdeme v nějakém respektu k tomu, co se tu stalo, ne z nějaké jako senzace šílené, a vlastně by nás zajímalo, pokud by jako někdo prostřednictvím něčeho nějak komunikoval, jestli, jak to vlastně bylo, jestli to byla jejich chyba, nebo proč ten režim to vlastně hodil na ně, aby se zbavil odpovědnosti, že vlastně vyslali úplně jako do šíleného, téměř jako na sebevražednou misi, že? Zbytečnou. Kvůli blbosti. Ale jako nevím, přemýšlám jako, co nás zajímá, no. Jestli opravdu... Jak bys to formuloval, jako? Jako jestli tady... Jsou naštvaní za to, že no, umřeli jasně, zbytečně. No. Zeptaj se. Jste pořád někdo tady uvězněný skrz to utrpení, které jste tu v ten moment zažili? Je tu někdo z vás připoutaný k tomu místu? Tím přístrojem jsem dělal poprvé, takže jsem vlastně nedokázal určit, co je ještě nějaká anomálie, nebo co ten přístroj prostě dělá sám. Nic. Nic. Aha. Co to je? Zabíkalo ti to, že? Jo, tam je nějaké rany slyšet. Ale to se hýbe. Jo, od něho stojí. Aha. To je hamus. Ale zablikalo mě to, viděl jsem. Jo, jsem to viděl. Máš to natočené? Nevím. Zablikalo to dost, no. Takže je pořád tady k tomu místu někdo z vás připoutaný? Asi, že ne. Asi ne. Pokud se to nepotvrdí, tak to mohla být jakákoliv jiná jako běžná anomálie. Zkusme to teď takto a když tak potom to hodíme na stativ a odběhneme chvilku a když tak zapneme rekordér třeba. A uvidíme, co jako o tom místě se ví, to můžou být povídačky. Tady nic nemusí být a ty lidi to tíží z toho, že prostě ví, co se tu stalo, tak je sklíčuje ta atmosféra, ale je tady někdo z vás uvězněn z toho důvodu, že vaše utrpení a smrt byla zbytečná? Nic. Teda zkusíme to rádio. Můžem. Kámo. Ty vole. Teď úplně na dlouho, úplně moc. Nemáme to natočené nikdo asi. Možná. Zkus tím zamávat. Ne, to nebylo tím, já jsem to úplně v klidu takhle zvedl. Ty jsi to otočil? Nebo otočil, no. Tady někde v těchto místech, jak jsi to měl, no. No, tím směrem, jakoby. Aha. Fuh. Chceme jít nahoru. Možná máme jít nahoru, no, když to. Tak pojďme. Zas ty. Tak možná máme jít nahoru. A rozblikalo se to. Máme jít nahoru. Ať se to rozbliká, jestli máme jít nahoru. Jsi si neříkal, co chcou ještě ti pitomci za větší znamení. Rozumíš, že se to dvakrát rozblikalo při podobné otázce. Možná jo, no. Následně jsme zkusili zařízení, kterému se přezdívá Spirit Box. No a tam to začalo být konečně trochu zajímavé. Je tady někdo? S námi?
sakra dotepluje, ale jako z toho spirit boxu neslyším ani ně. Tady se to taky nehlo. Světil pání tady nepoblíklo. Rusáci. No nebo něco takové. Tak tady můžeme chytat. To hlavně zní, jak jsi tam hádal někdo. To je hektické strašno. Vysílání, které jsme zachytili, vůbec neznělo jako klasické dnešní rádio. A to dnes se nám nepodařilo rozeznat, jakým to bylo jazykem. Ale co víme určitě, tak že to nebylo česky. Ve finále jsme se rozhodli ještě pro EVP nahrávku, ať to máme komplet. Jsme tady s někým, nebo jsme tu sami? Je tady s náma někdo z členů posádky toho osudného letu z 30. listopadu 52? Ano. Nenecháme to šlapat a nevzdálíme se na chvilku? Můžem, no. Jdem. Kadem. Ani EVP nezaznamenalo nic, co by prokazatelně značilo přítomnost nějaké energie. Ti lidi, kteří tam tehdy zahynuli, tak zdá se našli pokoj a to je každopádně dobře. Zbalili jsme se, už jsme byli na odchodu, když v tom si Michal vzpomenul ještě na jedno místo. Jsme došli na místo, které se divíme, že jsme ho vůbec našli. Hned po příchodu na místo jsme ucítili mnohem takovou hutnější atmosféru, než bylo předtím na Bradle, ale možná to bylo i tím, jak se tomu místu přezdívá. Jmenuje se to Rozštípená skála, ale mezi místníma spíš známe jako Brána do pekel. Když se podíváte na to místo, tak je to vlastně džuzna, která vede jakoby nikam. Tam to bylo dost jiné. Výkyvy teplot, EMF metr blikal jako splašený, tak jsme se ptali. Jsme tady s někým nebo s něčím, co má na svědomí to, že se tomu tady říká brána do pekel? Asi ne. Ho, blikal. Já asi. Oh. Pojď, rozblíkej to ještě. Ať si kdo jsi. Zas hoši. Je docela hodně. Ty vole, furt. Máme vyplan mobilí všichni. Já mám letadlo non-stop. Ještě blíká. Pokud jsi nebo byla z lidského původu, dej znamení. Prosím, rozblikej se, já nechci mít co dočinění s něčím. Ok, tak nasnad je druhá otázka. Chceš se fakt zeptat?
jsi nějaká entita, která není z tohoto světa? Jsi zlý, špatný? Vemtej se dál, prosím. Já už se nebudu plemenit. Máme ti dát pokoj a jít odsud pryč? Tak já myslím, že mě to stačí. To je jasné. Já půjdu asi pospat. A v ten moment jsme se okamžitě sebrali a dali se na odchod. V rychlosti jsem ještě zkontroloval svůj mobil a co jsem viděl, jsem se nestačil divit. Točíš? Jo. Tohle se vám někdy stalo, hoši. Vidíš to? Ty vole. Vidíš to? Tohle skáče. To... Čím to mohlo být způsobeno, to teď netuším. Každopádně hned na to se vypla i naše kamera. A tomu se říká ta prostá pláže, je tam jako vstup do pekla. No a znovu na chatě, tam jsme střebávali ty naše dojmy, různě si obhajovali, co se mohlo stát, co se nestalo, co jsme si vsugerovali, nebo co jsme třeba nějak vyvodili špatně. Na té skále to šlo hodně do té oranžové, několikrát za sebou. A vždycky po té otázce, no. Přesně na to reagovalo. A měl jste ten prs hajzlu odsud, že? Jo, to bylo natočené normálně, že to jako nedržel na tom. Tam mohli cestovat kupci, že jo, kteří měli zboží, nebo se vraceli právě po prodaném, a měli prach na základě pramenů, jednak historických, jednak z různých legend a místního folkloru. Víme, že poblíž rozštípené skály na rozcestí stojí kaplička na bývalé cestě poutní do Koryčan a po ní cestovali jak poutníci, tak kupci a právě v těch hlubokých lesích tady bývaly často přepadávány v různých obdobích různýma loupeživýma bandama a bandama různých psanců, kteří se tam v lese schovávali. Když se ten nějaký forman bránil, tak ho prostě mohli zlikvidovat a někde tam zakopat třeba. To by vysvětlovalo tu negativní energii mnohem víc než ta nehoda. No jasně. To jsou dost násilné věci. Takže zítra bych se zaměřil na prostor okolo té koryčanské kaple, no. Tam to de facto blblo daleko víc než kdekoliv jinde, že jo. Na tom bradle to můžeme považovat za nějaké anomálie, to že? Může být ale, nějaký výkyv. Nebo výkyvy prostě, nebo průlet signálu, nevím čeho, ale tady to jako bylo fakt ve jako velkých číslech. Hodně intenzivní. Druhý večer nezačal vůbec pozitivně, hned poté, co jsme vlezli do lesa, tak jsme nejspíš omylem rozdráždili hnízdo sršní a kolega Petr schytal pár žihadel. Kámo, jakože když mě to takto do krku, tak třeba můžu se tady začát vám dusit za chvilku, než úplně nějak to. To je nečekané drama docela. Když si dám na vrchu někde, mě to chytne, vole, tak... To je nějaké hnízdo, vole, to není všude, ne? Ano. A to šlo ale za tým světlem. Pro mě tak tří, že no to šlo za týma světlama, vole. Že to píchlo do krku, bylo to v lese, vzpomněl jsem si na historky o různých alergiích na tady ty žihadla. Bál jsem se, že mi to napuchne, že nebudu moc dýchat, tím, že jsme byli bez signálu, daleko od nějaké nejbližší komunikace. Popadla mě menší panika. Hlavně to na mě v čepici. Ale krk je třeba jako jedno z nejhorších míst, možná. Ne, no. Ale dobré. Ale dobře to dopadlo, pokračovali jsme dál. A pak tady to ty pič.
Vítr v tu noc byl dvakrát tak silnější a celkově na mě doléhala taková tíživější atmosféra. Něco bylo ve vzduchu. Pak jsme se trochu posilnili, když už jsme byli na takovém hezkém místě, a pak jsme se dali do práce. Jo, jsme znovu rozštíplé skály. Včera jsme se tady lehce připosrali, ale taky jsme zjistili, že to mohlo být ovlivněné tím, že máme hodinky, chytré hodinky na rukách, které mohly ovlivňovat to magnetické pole. A padlo nás, že by to mohlo ovlivnit výsledky toho měření, a proto jsme se na druhý den snažili změnit tu metodiku tak, aby bylo jasné, že se tohle nestane. Tak co? Tady by to bylo dobré. Je to praskne, kde jsme byli včera, akorát z druhé strany. Jo, když se to někam dá, jasný. Tak je to úplně neprůstřelné. Přímo to je to, no. Jestli sem dáš někde ten stopit, jako. No, to se nevím, jestli. Ještě tak z ruky, no. V momentě, kdy kluci si tam připravovali techniku na zaznamenání nějaké komunikace, tak já jsem byl kousek opodál a zkoušel jsem teploměr, protože jsem tam byl na místech, kde byly docela znatelné výkyvy teplot. A v tom na mě volali ze spodu kluci, protože se tam něco začalo dít. Hej, Ochu. Dej to opravit. Co to je, fakt extra. Byl jsi tady u zoo teď? Ten ne. Co neslyšel? Ten byl ne. Rádio zase. Noc předtím se to dalo vysvětlit tak, že batoh byl v pohybu na mých zádech, ale v tomhle případě... Ej, nemohlo se to nějak sesunout na sebe a zase to zmáčknout ten čudl, ty vole. Já jsem ti včera ukazoval, že to je tuhé. Já vím, to je no. Fakt tuhé. A jak to nezapneš? Jenom tímhle. A vždycky je to přeplé prostě na tom on. O co by se to mohlo zachytnout, netuším. Ten čudlík. Kdo ten přístroj zapl, nevíme, protože nikdo jsme v blízkosti nebyli. Ale zřejmě tohle bylo to znamení, že s náma možná chce něco komunikovat. Tak, si to ještě zvednu trochu. A začneme. Jak se říká, seanci. A začneme teda s EMF metrama, nějaké otázky základní, a potom můžeme zkusit EVPčko na analog pásku, a nebo teda ten náš slavný spirit box. Je tady s námi znovu něco, co jsme tu zaznamenali včera? Je tady některá z obětí přepadů zbojnických band, které se tu schovávaly? Zaznamenali jsme tu včera opravdu něco? Je tu? Jak tam skáčit číst. Počkej, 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 počkej. Mě úplně obešel v nás, strašně mě obešel v nás. Strašně moc. Toto se nikdy nestalo, kámo. Jsi něco... Počkej, kámo, nebav se teď, vole, vůbec o to. Tu ránu mě obešel mráz, sevřelo se mi hrdlo. A Peťan většinu nemá nějaké emotivní výlevy, ale když jsem viděl, v jakém je on stavu... Něco přemýšlel a mluvit. Asi bych se uklidnil možná. Hej, počkej, nech to vydýchat, nech to kam fakt vydýchat. Fakt ne. Co,
Ne. Já se jdu napít. Mě vyschlo v krku. Počkej, můžeš mluvit? Jo. Tak, teď po tom, co se to skoro zbláznilo, tak byl nějakých 10 minut klid. Jdeme tam zkusit hodit rekorder a uvidíme, jestli nám to něco nahraje, když se budeme ptát na nějaké další věci. Je ti blbě? Taky ty jo. Když to nebylo příjemné, jelo se dál. Jak jednou začnete, už by byla škoda končit. S někým tady jsme. Je vás tady s náma víc? Co to znamená? Ty vole, zase šílené ty čísla úplně. Takže asi jo. To úplně blázní. Úplně to blázní. Teď to úplně šíleně šílí jako vole. Wow. OK. A kdyby si mohla točit třeba husinu, ne? Jsou tu s náma některé z obětí různých přepadení a tragédií, které se staly tady okolo Koryčanské kaple. Ale jak rychle? Jak to může tak rychle? Nevím, proč to reaguje tak rychle. Máme odsud odejít, rušíme vás, máme jít pryč. Možná je tam někdo, kdo chce, aby jsme šli a někdo... Se dohádali trochu. Ty vole. V jeden ten moment to bylo vlastně dost intenzivní. Co je? Co je zlé? Fuj. Zkusit na kredky, koko. Všichni nás je zlé. Půjdem. Asi pojďme do hajzlu. Když tak buďte u mě se točí hlavou. Dobré, tak ho drž, ať nespadne. Jo, zůstaň tady hlavně. Jdeš tam. Ubal to. Hm? Ty ho máš. Jo, dej si to do nosu, dej si tam pod nebo něco. Můžeš jít? Jo, už tak jsme lepší. Tohle mi se tady vydrápem. Řeknete nám vaše jména? Jak se jmenujete? Řeknete nám vaše jména? Jak se jmenujete? Myslím, že jako je to tady, ale prostě... Něco to zaznamená. Myslím, že jako je to tady, ale prostě... Něco to zaznamená. Máme odsud odejít, rušíme vás, máme jít pryč. Máme odsud odejít, rušíme vás, máme jít pryč.